Milé sestry, milí bratři, vážení přátelé, je sobotní den a my tento den můžeme být pospolu. A to už je velký důvod, abychom chválili Pána Boha, že nám dává zdraví, že nám dává čas a že nám dává také prostředky a že můžeme i v této chvíli se ztišit. Já bych si dovolil k našemu uvažování přečíst z Božího slova u Lukáše v 2. kapitole od 1. až po 14. verš zprávu o narození Ježíše Krista. Lukáš 2. kapitola 1 až 14. Stalo se v oněch dnech, že vyšlo nařízení od císaře Augusta, aby byl po celém světě proveden soupis lidu. Tento první majetkový soupis se konal, když Sýrii spravoval Quirinius. Všichni se šli dát zapsat každého do svého města. Také Josef se vydal z Galileje, města Nazareta, do Judska, do města Davidova, které se nazývá Betlém, poněvadž byl z domu a rodu Davidova, aby se dal zapsat s Marií, která mu byla zasnoubena a čekala dítě. Když tam byli, naplnili se dny a přišla její hodina. I porodila svého prvorozeného syna, zavinula jej do plenek a položila do jeslí, protože se pro ně nenašlo místo pod střechou. V té krajině byli pastýři pod širým nebem a v noci se střídali v hlídkách u svého stáda. Náhle při nich stal anděl Páně a sláva Páně se rozzářila kolem nich. Zmocnila se jich veliká bázeň. Anděl jim řekl, nebojte se, hle, zvěstuji vám velikou radost, která bude pro všechen lid. Dnes se vám narodil Spasitel, Kristus Pán v městě Davidově. Toto vám bude znamením. Naleznete děťátko v plenkách položené do jeslí. A hned tu bylo s andělem množství nebeských zástupů a takto chválili Boha. Sláva na výsosti Bohu a na zemi pokoj mezi lidmi. Bůh v nich má zalíbení. Dnes slavíme Večeři Páně. Večeře Páně, to je příležitost, kdy máme možnost ještě více prožívat přítomnost Boží. Do dnešní bohoslužby budou zapojeny všechny naše smysly. Všeobecně normálně, když přicházíme na bohoslužbu, tak jsou zapojeny především naše oči a náš sluch. Ale při Večeři Páně je zapojen čích, je zapojena chuť, je zapojen hmat, dotyk. To všechno, všechny ty naše smysly je o to otevřené, abychom vnímali Boží přítomnost a také krásu Boží záchrany člověka. Proto nám Pán Bůh dal, abychom slavili Večeři Páně vždy znovu a znovu a vším tím přijímali tu nádhernou zvěst o našem spasení. Jak jsem rád, že můžeme dnes to takto prožívat. Proč ale k tomuto tématu Večeře Páně, proč k tématu našeho spasení jsme četli biblickou pasáž o narození Ježíše Krista? Neměli bychom při této příležitosti číst jiné pasáže, vhodnější? Kdybychom četli třeba o samotné večeři, jak probíhala. Kdybychom možná četli ty závěrečné chvíle Ježíše Krista, jeho zrazení, potom, jak ho smíkali od soudu k soudu, to celé utrpení, tu bolest, kterou prožíval, tu cestu na Golgatu, to ukřižování. Neměli bychom při Večeři Páně vzpomínat spíš na tyto události, než na narození Ježíše Krista? Nejsme tak ovlivněni Vánocemi příliš a
nepřipodobňujeme se tomuto světu, nepřizpůsobujeme se příliš tomuto světu. Je to vůbec vhodné, abychom otvírali Vánoce v době Vánoc? Milé sestry a bratři, díky Pánu Bohu za Vánoce. Díky za čas, kdy je tak masivně připomínáno lidem, že se narodil Ježíš Kristus. To poselství, které zní, nám ve skutečnosti zní z rádia, z televizí. V obchodních centrech zní koledy, písně vánoční. A lidé mohou být seznamováni s celým evangeliem, co všechno pro nás Kristus vykonal. To je ten nejvzácnější čas, kdy se společnost může dovídat, že Ježíš Kristus se narodil, že Ježíš Kristus přišel, že se stal člověkem, aby nás spasil, aby nás zachránil. Jak jsme se někdy míjeli v tom, že adventisté, kteří mají v tom svém poslání advent, to očekávání, ten příchod, jsme se možná v tento čas adventu od toho adventu distancovali. Jaká škoda, že jsme nedokázali vždycky využít tento čas k tomu, aby ta zvěst, kterou lidé slyší kolem nás, ještě byla zdůrazněna i z našich úst. Od koho jiného by se to očekávala v době adventu, než aby to přijímali ti, kteří jsou adventisté. Vánoce jsou mementem, že Bůh přišel v těle a narodil se tomuto světu. Bez Vánoc by podvědomí o Kristu ve společnosti už možná bylo ztraceno. A díky právě tomu, že zde máme lidé stále, alespoň jednou za rok, mohou slyšet o tom, že se narodil Bůh. Přišel jako člověk, aby nás zachránil. Bratři a sestry, to, že přišel a že se narodil Bůh jako člověk, to je velkým tajemstvím a to nikdy na této zemi nepochopíme. My to nezdůvodníme, my to nevyložíme, jak je možné, že Bůh se narodil jako člověk. Ono nakonec i v Božím slově je to napsáno. 1. Timoteova 3. kapitola 16. verš, kdy apoštol Pavel říká, a v pravdě veliké je tajemství zbožnosti. Tajemství pobožnosti. Tajemství naše zbožnosti je jaké? Není to nic o hříchu. Není to nic o nás samotných. Ale ta podstata zbožnosti a to tajemství je, že Bůh byl zjeven v těle. Ospravedlněn duchem, vidět od andělů, hlásá národům, došel víry ve světě a byl přijat do slávy. Jaké je to tajemství zbožnosti? Že Kristus, že Bůh byl zjeven v těle. A byl hlásán národům. A pokonec byl přijat do slávy. Ano, to je tajemství, které dnes zní kolem nás. A my se k tomu připojujeme. Protože to je jedna z nejmocnějších zpráv Božího slova. Když Jan začíná psát evangelium, tak začíná psát, a to slovo se stalo tělem. A přebývalo mezi námi. A my jsme viděli jeho slávu jako jednorozeného od Otce plný milosti a pravdy. Dokonce Jan, když dává měřítko jakési pravé zbožnosti nebo pravého křesťanství, pravé víry od nepravého, tak to vyhraňuje na záležitosti Ježíše Krista v těle.
Poslouchejme ten text. 1. Janův, 4. kapitola, 2. verš. Podle toho poznávejte Božího ducha. Každý duch, který vyznává Ježíše Krista přišlého v těle, je z Boha. Každý duch, který vyznává, že Ježíš Kristus přišel v těle, je odkud? Je od Pána Boha. A tak vidíme, jak je důležité to poselství, že Kristus se narodil v těle. Jak to je stěžejní i v tom biblickém pojetí a v tom poselství Božího slova. Ale má narození Krista spojení s večeří Páně? A tady musíme otevřít Boží slovo a říct zcela konkrétně, má a velký. Když si otevřeme ty texty, které vždycky čteme při večeři Páně, pak poznáme, jak je to spojeno. 1. Korinským, 11. kapitola, 27. verš. Tam je napsáno, že něco určuje naši hodnost přijímat a něco určuje naši nehodnost přijímat. Vy víte, že vždycky, když člověk přichází k večeři Páně, řeší si tu jakousi dimenzi a jsem hoden, abych měl účast na večeři Páně? A většinou to vztahuje k svému životu vlastnímu, ke svým chybám a hříchům, a to nás vždycky činí nehodných sama v sobě. A ještě to někdy vztahujeme právě to, že ne všechno máme v pořádku s druhým člověkem, s našimi bližními, a možná ne všechno máme v pořádku v rodinách, a tak se můžeme cítit nehodně. Ale Boží slovo to úplně převrací a říká, ano, když jsi hříšný, když pociťuješ vinu, tak to je pro tebe ta nejlepší příležitost, aby si přišel a měl účast na večeři Páně. Ale něco jiného rozhoduje, jestli bereš hodně či nehodně. A nyní už přečtu ten verš, 1. Korinským 11, 27, 28. Kdo by tedy jedl tento chléb a pil Pánův kalich nehodným způsobem, takový se proviní proti Pánově tělu a krvi. A teď pokračuje dál, co to znamená nehodný způsob? Ať každý sám sebe prověří, než bude jíst toho chleba a pít z toho kalichu. Kdo totiž jí a pije, aniž by si uvědomoval, že jde o Pánovo tělo, takový jí a pije své vlastní odsouzení. Jinými slovy, jestliže nevěříme v to, že Bůh se stal tělem, že Ježíš Kristus přišel na tuto zemi jako člověk a chceme mít účast, potom ta účast pro nás nemá žádný význam. Ale jestliže věříte, že Ježíš Kristus se stal člověkem, že se narodil jako člověk, pak je to ta nejvhodnější příležitost k té účasti, abychom nalezli odpuštění, smíření s Bohem a také sílu do našeho dalšího života. Bratři a sestry, narození Krista v těle, život Ježíše v těle, to, že Bůh se stal člověkem a přišel v těle, je jedna z nejdůležitějších poselství a je dána v to, že to je poselství záchrany pro člověka. A tak se nyní v 6 bodech zamysleme, proč Ježíš Kristus musel přijít v těle. No, musel. On nic nemusí, že? Ale proč tedy přichází v těle? Jaký význam to má pro nás, pro lidi? Proč nemohl přijít jako anděl? Proč nemohl přijít jako Bůh? Proč nás nemohl zachránit způsobem, aniž by musel přijat to lidské tělo? Jaké jsou důvody toho, že Ježíš Kristus přijímá lidské tělo?
Pojďme hledat v Písmu svaté odpovědi na tuto otázku. První důvod, proč Ježíš Kristus přichází v lidském těle, spatřuji v tom, že přišel v těle, aby reprezentoval poslušnost. Ježíš v těle ukázal dokonalou, čistou, absolutní poslušnost. My víme, že Adam s Evou to pokazili čím? Neposlušností vůči Pánu Bohu. A tou neposlušností vůči Pánu Bohu byl narušen vztah člověka k Pánu Bohu. Ne, že by byl narušen vztah Pána Boha k člověku, ale byl narušen vztah člověka k Pánu Bohu. Pán Bůh se nemění. Pán Bůh se nemění ani ve vztazích. Ale ve vztahu potřebujete vždycky i toho druhého. A neposlušností člověk se dostal na stranu a pod vliv nepřítele Božího ďábla. A tak u Římanům v 5. kapitole od 18. verše můžeme číst tato slova. A tak tedy jako jediné provinění přineslo odsouzení všem, tak i jediný čin spravedlnosti přinesl všem ospravedlnění a život. Jediné provinění koho? Adama? Přineslo odsouzení nám všem. A my řekneme, to není fér. Jak to? Ano, to fér není. Ale do toho nefér života vstupuje Kristus, aby jeho jediný čin spravedlnosti přinesl všem ospravedlnění. A pak ten text pokračuje. Jako se neposlušností jednoho člověka mnozí stali hříšníky, neposlušností jednoho člověka jsme se stali hříšníky, tak zase poslušností jednoho jediného mnozí se stanou spravedlivými. Wow, to je úžasné. A my teď nemusíme jaksi pořád se obrácet, že Adam a s Evou to pokazili, protože ano, to, co pokazili, přišel Kristus a přišel v těle. Přišel jako v člověk, proč? Aby reprezentoval poslušnost. Aby tou svou poslušností nám byla možnost, abychom se stali spravedlivými. Jak krásně se to čte. Tak zase poslušností jednoho jediného mnozí se stanou spravedlivými. Spravedlivými se nestáváme pro vlastní poslušnost, ale pro poslušnost Ježíše Krista. Aby mohl být poslušný, musel přijít jako člověk, musel přijít v těle. A potom u Korinským, 1. Korinským 15. kapitole 45. verši je napsáno, první člověk Adam se stal duší živou, poslední Adam je však duchem oživujícím. A tak tedy proč se Ježíš Kristus narodil v těle? To první. Ježíš v těle za Jana zastupuje v poslušnosti. Jeho poslušnost je garantem mé poslušnosti vůči Pánu Bohu. Ta jeho poslušnost je mně připočtena. Jeho poslušnost překrývá mou hříšnost. Ten druhý, proč Ježíš Kristus musel přijít v těle, nebo proč přichází v těle, vidím to, co Bible zvěstuje, on se stal náhradní obětí. Bible říká, že odplata za hřích je smrt. Tou věčnou smrtí měl zemřít kdo? Já, ty, člověk. Ale našla se náhrada. Ježíš. Ježíš je ta náhrada. On mohl přinést
tu zástupnou smrt. A protože Bůh je nesmrtelný, vážení, což nám říká Boží slovo, 1. Timoteova 6. kapitola 16. verš, on jediný je nesmrtelný a přebývá v nepřístupném světle, jeho nikdo z lidí neviděl a nemůže uvidět, jemu patří moc a čest. Ano, on Bůh je nesmrtelný. A proto nesmrtelný Bůh nemůže zemřít. A tak nesmrtelný Bůh přichází v těle. Stává se člověkem, aby se stal náhradní obětí. Když hřích vstoupil na naši zem, Bůh zavedl koncept náhradní oběti. Bůh ví, že odplata za hřích, důsledek za hřích je smrt. Oběti zvířat však nemohly odstranit hřích. Ani smrt obyčejné lidské bytosti není to odstranit hřích. To, co bylo potřeba dokonalé oběti. A to bylo dosaženo tím, že dokonalý Bůh se stává člověkem, se stává lidskou bytostí, přichází v těle a on je tou pravou obětí. Zvířátka obětovaná ve starém zákoně nemohla být náhradou a nemohla tomu být. Pouze byla předobrazem. Předobrazem a symbolem na tu dokonalou náhradu. A Židům 7. kapitola 27. verš nám to potvrzuje, který nemusí jako dřívější velekněží denně přinášet oběti napřed za vlastní hříchy a pak teprve za hříchy lidu. Ježíš to učinil jednou provždy, když obětoval sám sebe. A protože žil svatým životem, čistým životem, proto jeho smrt se stala náhradní obětí. Takže to máme dva důvody, proč Ježíš Kristus se narodil v těle. Narodil se v těle, protože reprezentoval poslušnost. Jeho poslušnost se stává mou poslušností. Narodil se v těle, protože přinesl náhradní oběť. Ale on se také narodil v těle za třetí proto, že se stává vzorem a příkladem pro nás. Proto se narodil v těle. 1. Jan 2. kapitola 6. verš. Kdo říká, že v něm zůstává, musí žít tak, jak žil on. Kdo on? Ježíš Kristus. A Židům 12. kapitola 2. verš říká, nespouštějme oči z Ježíše. Nespouštějme oči z Ježíše. Původce a završitele naší víry. A apoštol Pavel potom Efeským ještě dodává v 5. kapitole 1. verši, jako milované děti následujte Božího příkladu a žijte v lásce. Protože, sestry, kolikrát už v životě jsme zvažovali a přemýšleli, jak se mám v životě zachovat. A hledali jsme možná, jak to máme udělat. A najednou do našich očí vstoupil život Krista a my jsme vnímali odpověď, jak by Ježíš Kristus jednal v té situaci. A Ježíšův život je příkladem našeho života. Je vzorem našeho života. Je něco, my potřebujeme vzory, my kopírujeme vzory. A tak Ježíš Kristus přišel v těle. On se stal vzorem pro náš život. Ale za čtvrté, nejenom se stává vzorem pro tento život, že se upínáme ke Kristu, že se díváme, jak Kristus žil, ale podle Božího slova se stává Ježíš Kristus vzorem pro také naše vykoupené tělo. Jak někdy uvažujeme, jak to bude, že? Po smrti, jak to bude v tom Božím království, jak my na tom budeme. No jak? Už jeden zde byl,
který vstal z mrtvých a který nám ukázal, co to je mít a co to je žít v oslaveném těle. 1. Korinským 15. kapitola 42. a 43. verš, tam je psáno, tak je to i se zmrtvých stáním. Co je zase to jako pomíjitelné, vstává nepomíjitelné. Co je zase to v poníženosti, vstává ve slávě. Verš 44. Zasévá se tělo přirozené a vstává tělo duchovní. Je-li tělo přirozené, je i tělo duchovní. A teď se ptáme, jaké to tedy budeme mít tělo, které vstane, když staneme z mrtvých. 47. a 49. verš. První člověk byl z prachu země. Druhý člověk z nebe. Jaký byl ten pozemský, takový jsou i ostatní na zemi. To je skutečnost. Jaký byl Adam, ten pozemský, to tělo, takový jsme i my dnes. A jako jsme nesli podobu pozemského, my neseme podobu Adamovu, a teď je ten to stěžejní, tak poneseme i podobu nebeského. My ve skříšení už nebudeme mít tu podstatu, tu podobu toho pozemského, ale budeme mít podstatu a podobu toho nebeského. Abychom mohli mít podstatu toho nebeského, tak Ježíš Kristus musel přijít v těle, aby to změnil, tu pozemskou podobu na tu nebeskou. A potom u Kolosenským 1.18 je napsáno o Ježíši Kristu, on je hlavou těla, totiž církve. On je počátek, on je prvorozený z mrtvých. Jestliže on je počátek a prvorozený z mrtvých, my, kteří budeme vzkříšení, budeme ti další, kteří následují to jeho prvorozenství. Takže on, Ježíš Kristus, jenže má prvenství ve všem. Bratři a sestry, když já sleduji Ježíšův život, který tam je, tak je známe po jeho vzkříšení, tak si uvědomuji na skutečnosti, jakou podstatu budu mít, když mi Pán Bůh dá to nebeské. Aby potom jednou to naše pozemské smyslo v tím, že bude propojeno už všechno s tím nebeským. Ten pátý, proč Ježíš Kristus přišel v těle. Přišel v těle, protože se chtěl stát a protože je nejvyšším knězem. A jako nejvyšší kněz, Boží slovo nám to říká, že se stal tělem právě proto, aby rozuměl našem slabostem. Já jsem přesvědčen, že to je jakési snížení, že to je jakési přizpůsobení našemu myšlení a našemu vyjadřování. Ale Boží slovo to říká, že on se stal tělem proto, aby rozuměl našim slabostem. Samozřejmě, že Bůh nám rozumí našim slabostem, aniž by se stal tím tělem, ale to je jaksi pro nás si uvědomit, že když Ježíš Kristus tady žil v tom těle, jako mám já, tak kdo mi může rozumět? Vy znáte, že když prožíváte něco a ten druhý přijde k vám a řekne, no, nic z toho nedělej, já ti rozumím. A vy si uvědomujete, pokud on neprožil stejnou zkušenost, tak vám nikdy nemůže rozumět. A tady Ježíš Kristus prožil to, co prožíváme my, a proto nám naprosto rozumí. Židům 2. kapitola 17. a 18. verš, ať tuto myšlenku si zdůvodníme Božím textem. Proto musel být ve všem jako jeho bratři, aby se stal veleknězem milosrdným a věrným v Boží službě,
a mohl tak smířit hříchy lidu. Protože sám prošel zkouškou utrpení, může pomoci těm, na které přicházejí zkoušky. A vy to sami prožíváte. Když jste v určitých utrpení, v úzkosti, tak si říkáte, když Pane Ježíši, ty mi rozumíš, když ty si to prožil ještě daleko v silnější míře. A ty jsi ten milosrdný velekněz. U Židům 4. kapitole 15. a 16. verš. Nemáme přece velekněze, který není schopen mít soucit s našimi slabostmi. Protože sestry, jak když jsme slabí a když jsme hříšní, jak často podléháme skepsi a jak podléháme s tím, že už Pán Bůh nás zavrhuje a nevím co všechno, jak ďábel se snaží toho využít, té naší situace hříšnosti, aby nás ještě více zdeptal. Ale mu se to nemůže přece podařit. Proč se mu to nemůže podařit? Protože my máme velekněze, který se stal člověkem, který byl v těle, který má souci s našimi slabostí. Vždyť na sebe zakusil všechna pokušení jako my. To všechno zakusil. On ví, že jsme hříšní proto, protože máme hříšnou podstatu. On to všechno zakusil. Ale kromě jediného, on se nedopustil hříchu. A proto můžeme přistoupit směle k trůnu jeho milosti, abychom došli neodsouzení. U Pána Boha nenalezneme odsouzení, když k němu přicházíme. Ale u Pána Boha, když k němu přicházíme, dosahujeme čeho? Milosrdenství. Proč? Protože on žil v těle. A on má soucit. On ví, jaké to je. A on to byl, co nám dává svou poslušnost. On to byl, co přináší náhradní oběť. On to je, který je nám vzorem. On to je, který nám ukázal, jaké tělo, jaké duchovní spojení budeme mít. A on je ten, který rozumí nám v každé situaci. To poslední, proč Ježíš Kristus přišel v těle. Ježíš přišel v těle, aby zvítězil nad Satanem. Židům 2. kapitola 14. a 15. verš. Protože sourozence spojuje krev a tělo, i on se stal jedním z nich, aby svou smrtí zbavil moci toho, kdo smrti vládne, totiž ďábla. A aby tak vysvobodil ty, kdo byli strachem před smrtí drženi po celý život v otroctví. On se stal tělem, proč? Aby se stal naším sourozencem. A stává se naším sourozencem, protože on za nás. On bojuje ten boj a on poráží ďábla. On zvítězil v těle nad Satanem. Bratře a sestry, Ježíš Kristus nad Satanem nezvítězil jako Bůh. On nezvítězil jako silou. Jestliže jsou silové sporty a my se na ně díváme, tak ty silové sporty jsou rozdělené do váhových kategorií. Proč? Proč je to rozděleno do váhových kategorií? No, dovedete si představit, kdyby to byl box a tam přišel jakási 120-kilová mlátička a teď by přišel nějaký 60-kilový proti němu soupeř? No, to by přece nebyl žádný férový boj. To by bylo, jak bychom se na to dívali, že ten silný zmlátil by toho slabého.
Pán Bůh mohl jako Bůh, jako silný Bůh, mohl zničit Satana, mohl ho zahladit. Ale jak by to bylo přijímáno? Kdyby on zahladil Lucifera svou mocí, jak by to bylo přijímáno ostatními bytostmi? Jak je to přijímáno, když, já nevím, silný táta nakonec tam bije neposlušného sousedova kluka, který si to sice zaslouží, ale jak je to vnímáno? A tak Kristus se stává člověkem. Kristus se stává bytostí v těle, která je nižší, než je Lucifer. A on v té slabosti se staví proti Luciferu. A on vítězí. Nevítězí mocí, nevítězí silou, ale vítězí láskou. Láskou, kterou on dokazuje, že všechna tají, čím ho Lucifer naštknul, čím ho pomluvil, že Bůh nemiluje, že Bůh manipuluje s láskou, že láska není opravdová, že Pán Bůh není férový. On jako člověk v lidském těle, jako nejslabší, dokonce jako vyhladovělý, jako žíznivý, na poušti po 40 dnech a ďábel si myslí, tak teď ho zničím. Nezničil. Protože Boží láska vítězí nade vším. Víte, Ježíš Kristus se narodil právě proto, aby měl hlad, aby měl žízeň, aby zakusil, co to znamená bolest nohou, co to znamená bolest těla. On přišel proto, aby v těle, aby měl záda, záda, na které dopadne bič a která budou opravdu utlučena tím bičováním. On měl obličej, aby to tělo, aby na něj byla naražena trnová koruna, aby ta krev stékala i po celém těle. On měl lidské tělo, aby jeho nohy a jeho ruce mohly být probodeno zlovůlí a nenávistí. To, co hřích jenom může vyprodukovat. A on přichází v těle, aby tom těle umíral. Aby umíral za nás. Ano, Boží láska se stala tělem. Být tělem Ježíš Kristus dokázal lásku k nám a vítězství nad nepřítelem. A bratři a sestry, proto je tak důležité, abychom věřili, že Bůh se stal tělem. Že Ježíš Kristus přišel v těle. A proto je tak důležité, abychom si to uvědomovali při večeři Páně. A abychom se radovali z toho, že i teď žijeme zrovna v čase, kdy kolem z nás zní, že Bůh se narodil, že Bůh zde přišel, přišel v těle. Kéž toto všechno prožijeme i v těchto chvílích a zvlášť při tom, když budeme mít účast na večeři Páně. Boží požehnání a milosrdenství s vámi. Amen.